No jeho včera udělali, 2 lidi na Johanu ho předběhli úplně bez zjištění. Ale prostě tam musí být jednou týdně, no, tenhle kluk taky, to je. Ale oni neměli vůbec ani nedávali karabiny, nic, prostě lezli. Tenisky do toho, do tělocvičny. To je dobrý. Aha, on si to drží jak žimary. No hoši, nevím. Že jsem si to právě rozmyslel. Takže. Aldo! Pán šel to Fko, jo? Podívej se na něj. Používá karabiny jako žimary. To je nádhera teda. Okay, thank you. Thanks.